Nový jestli jsou na měsíci vůbec nějaký stavy, a proč kopek kolem sebe, kdo se chlubí, jaký jsou tu zemí otáčí. Jak je to s pravdou se šetří, možná proto, aby splyla, je flekatá, je kranatý, je černobílá. Chudák holka s vrchem nesadří. No a co vítr, severní vítr nemusí být rovnou krutej, a v týdla zemi na pramení padá tutej. Přejová nervy pevný, jak železný dráty, ať člověk si nás žijí zlatý. Thank you.